Jak moc ty záběry upravuješ? A to myslím tak, že je mi jasný, Jelena, si nenastavíš, jak potřebuješ, ale co nějaký menší zvířata? U menších zvířat je často ta, to, to takzvané aranžování nezbytné, protože by se prakticky jinak natočit nedala. Třeba někteří pavouci, kteří nejsou schopni se zastavit a celý den pobíhají sem a tam, tak prostě je potřeba je na chvilku někde zastavit a uklidnit je lehce. Ale tam je potřeba klást hodně velký důraz na to, aby to zvíře nebylo příliš stresované nebo aby se mu nějak neublížilo. Takže třeba i když natáčím nějaké hady, u kterých je to kolikrát i tak, že člověk bez oficiálního povolení na ně vlastně nemůže ani šahat, tak třeba spolupracuji s nějakým herpetologem, který se mnou na tu lokalitu přijde a třeba toho hada chytí, na chvilku ho někde umístí a až ho natočíme, tak ho zase vypustí pryč. Ale není to tak, že bych si dokázal úplně všechno naaranžovat sám, nebo bych si na to ani netroufl třeba. A máš nějaký konkrétní scénář, teda vždycky jako řekneš si, dneska jdu teda točit hada a tady herpetolog mi pomůže ho chytit a já vím přesně, jaká už bude scéna. Tady... No, bývá to samozřejmě, když potřebuju pomoc někoho jiného, tak máme vytipované, co chceme natočit. Kolikrát se to potom zvrtne a objevíme, natočíme něco úplně jiného, to je, to je naprosto běžný scénář ale já se většinou snažím zachytit nějaké ideálně přirozené chování, co ten had dělá sám, takže snažím se nenatáčet ho třeba v nějaké úplně útočné, obrané pozici, kde je vidět, že mu se to nelíbí, ale počkám třeba až se začne zase normálně plazit, a snažím se ho natočit potom přitom. A většinou je to tak, že se snažím sehnat několik různých velikostí těch záběrů, aby se to potom dalo střihnout do nějaké smysluplné sekvence. Takže nejdřív se pokusím natočit nějaký detail, polocelek potom zvířejským prostředím. A teprve když zjistím, že je třeba ochoten spolupracovat, dejme tomu ten had, tak můžeme zkusit i nějakou akci, třeba jak něco uloví, ale to už je potom taková třešnička na dortu, která se povede poměrně zřídka. Víš, jak probíhá natáčení těch velkých dokumentů třeba pro BBC nebo Netflix? Já často, když to sledu, tak mi to přijde, že buď ty zvířata dávají do nějaký ohrádky, aby tam prostě měly ty nejzajímavější závěry, nebo to ještě počítačově upravují, že tam fakt vytvářejí nějaké věci, které se tam reálně nestaly. Myslím si, že počítačově upravené to vyloženě není, ale Často podle mě ty záběry jsou kombinované, že jsou jak z divoké přírody, tak potom někde právě z nějakého aranžovaného prostředí, protože kolikrát to na tom záběru prostě poznám. Třeba když jsem viděl nějakou scénu, teď tuším, že rys honil lišku nebo něco takového to bylo a lidé tam psali, že nechápou, jak se něco takového může natočit a jak to ti lidé dokázali, tak když potom člověk vidí, že ta zvířata probíhají kolem širokouhlých objektivů, které jsou tam nastavené předem a oni běží přesně po té trase, kudy by měli, aby to bylo hmm. úžasně v e, nějaké pěkné kompozici. A ještě k tomu je na těch zvířatech vidět, že neběží o život, že běží tak jako pro zábavu nějak a nejsou vůbec unavená, tak je poznat, že je to prostě aranžena, aranžovaná scéna jako zkušené oko to prostě vidí. No. A nebo je to tak, když byla teď taková slavná scéna v dokumentu od BBC, jak užovky tuším na Galapágách, nebo kde to bylo, loví mladé leguány mořské, a je tam sestříhaná prostě akční scéna, jak ty užovky na ně číhají a mláďata se různě jim vytrhávají a utíkají dál, tak člověk zase nechápe, jak se podaří celou tu akci natočit v tolika různých velikostech, aby to vypadalo jako zahraniční nějaký biák. Tak je to poznat, že to je prostě sestříháno z mnoha různých scén a že ta dějová linka, která tam je, tak vlastně není skutečná, hmm. protože se to různě střihlo z různých okamžiků, které oni tam mohli natáčet třeba klidně měsíc nebo 14 dní. Takže myslím si, že se to děje hlavně takhle. Ale že bych někde viděl vyloženě nějak počítačově upravené záběry, že by tam bylo něco animovaného, to maximálně v nějakých hodně Bčkových dokumentech, které, nebo až Cčkových, hmm. které já teda nesleduju. Tam by to bylo víc poznat, tam by to asi bylo poznat hmm. jako hodně. No. Je pravda, že zrovna ty jedny z těch posledních dokumentů na Netflixu, který jsem objevil, tak mi přijde, že tam už i já jsem měl právě problém s tou rozlišovací schopností toho, co je reálný a co je prostě 3D grafik. A v nějakých hmm. chvílích jsem si prostě říkal, že tohle není možné natočit, ale očividně, když tam točí několik měsíců mm -hmm. a to přesně, jak říkáš, na aranžujou to spojí to prostě, že jeden den tohle, druhý týden tohle, to, tak euh, pak to vypadá, jako že se to stalo právě v tu jednu chvíli, ale reálně to tak není. No, no jako bývá to opravdu poznat. Většinou mně přijde, že hlavní rozlišovací znak je, když je nějaké zvíře, které normálně je vyloženě plaché a najednou je natáčeno širokým ohnízkem a ta kamera se u toho ještě pohybuje. Hmm. Protože jsou samozřejmě možnosti, jak udělat takzvané fotopasky z těch kamer, že se ta kamera někde na instaluje a čeká se, než tam to zvíře projde. I takové záběry existují a jsou pak samozřejmě cenější, protože předávají nějakou informaci přímo z toho terénu. Ale jakmile je vidět, že ta kamera jede na nějakém slideru nebo se pohybuje na nějakém stabilizátoru a to zvíře jde těsně kolem ní, tak je vidět, že je to prostě zvíře v péči člověka. Které, které, je tam puštěné jako pejsek. No. A je to teda pak jako nějaká, nějaký výběh nebo ohrada nebo něco jako většího? Nějaký Nemusí prostor, být. Nebo to je prostě v, v té To se, to se tak běžně dělá, že někdo třeba v záchrané stanici nebo doma prostě chová to zvíře, které je potřeba. A to zvíře je nějak zvyklé na člověka, že se nebojí nikoho, neuteče normálně jako třeba pejsek, tak se to zvíře prostě vezme do toho odpovídajícího prostředí, kde ho člověk chce natočit. A tam buď to se natáčí jen tak, jak si tam hraje, co tam dělá samo, anebo když je trošku cvičenější, tak se samozřejmě dá i vymyslet nějaká konkrétní scéna, co by bylo dobré tam natočit. E, Přijde mně trošku škoda, že to potom není přiznáno v tom dokumentu, protože hodně se to řeší i ve fotografii, jestli je to aranžované nebo není. Jsou na to různé úhly pohledů. E, jako lidé, co fotí ochočená, aranžovaná zvířata, tak většinou argumentují tím, že člověku jde hlavně o tu výslednou fotku, jestli se mu líbí nebo ne a jak to vzniklo, to je přece jedno. Ale potom z úhlu pohledu třeba mě nebo kolegů fotografů, kteří se snaží ta zvířata zachytit v přirozeném prostředí divoká, aby to předalo i nějakou informaci, tak to je potom vlastně hrozně degradace naší práce, protože to trvá samozřejmě daleko díl, je to složitější a ty výsledky potom kolikrát nemůžou být až tak precizní, jako když má člověk to zvíře ochocené, ochočené, takže jsem toho názoru, že by bylo dobré uvádět vždycky zákulisí, jak ta fotka vznikla, jestli je to přirozené nebo ne. Já se také vzpomínám na jeden záběr, který mi přišel právě úplně nerealisticky a to si myslím, že byla nějaká myš, na kterou spadnul bobek nějakého jiného zvířata. A úplně Jsi přesně... říkal slona, ne? Že to bylo... Bude... No, sl sloní by... teď si říkám, že sloní by jí asi jako zabil tu myš, ale uh -huh. přesně nějaký, prostě nějaký bobek na ní spadnul a přesně tam byl jako detail na to, uh -huh. na ten zadek toho zvířete, který kadilo a pak tam běží myš prostě a najednou mu spadne na hlavu prostě ten bobek a úplně si říkal, No, jako co. Jako může, může to být náhoda, ale hmm. pravděpodobně asi. To je ta složená scéna, že asi si natočili ano. tu myšek, potřebovali a do do No, do, to do, to asi ten bobek možné. pak museli reálně hodit, že jo, jako oni. Možné, možné to je, no. Jako existují i scény, které, i když jsem přesvědčen, že jsou aranžované, tak nerozumím tomu, jak se dají natočit. Některé hmm. pamatuju si třeba scénu, jak je kamera nainstalovaná někde u kmene stromů a do záběru jde větev na konci té větve sedí nějaký malý ptáček a čistí si tam peří a najednou na tu větev skočí kuna, která toho ptáčka jde ulovit a ten ptáček uletí pryč a kuna, jako kuně se to teda nepovedlo. Ale i když si představím, že měl člověk tu ochočenou kunu, tak moc nerozumím tomu, jak tam udrží toho ptáčka, když se někde poblíž pohybuje kuna, jak se to naaranžuje, jako nevím. A nebyl to, nebyl to 3D efekt. Takže Tak asi zrovna štěstí v tomhle. I, případě. I to je samozřejmě umění mm. natočit to takhle. Jsou i vlastně takové jakoby hrané, hrané filmy, dejme tomu se zvířaty často, vystřeba slavní medvědi francouzští. Uh, ale jsem toho názoru, že je fér to to potom přiznat, jestli to jsou uchočená zvířata nebo ne.